Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny u třetího posezónního speciálu mého Let's Play F1 2016. Stalo se to už tradicí a i tentokrát po třetí sezóně vás čeká speciální video, ve kterém se budete moci mrknout na ty vůbec nejzajímavější okamžiky nedávno ukončené sezóny. V této sezóně jsme jezdili tady za McLaren Honda, poté co jsme strávili první dvě sezóny v Manoru, jsme přešli na třetí sezónu do týmu McLaren Honda a myslím si, že sezóna byla úspěšná. Myslím si, že sezóna dopadla dobře, povedlo se nám ten tým dostat v uvozovkách z bahna dost nahoru. Získali jsme i několik podiových umístění, takže myslím si, že paráda a odcházíme ze vztyčenou hlavou. Třetí sezóna je tedy za námi, čeká nás sezóna čtvrtá. Ale ještě předtím, než se vrhneme na novou sezónu, tak samozřejmě bude tady to shrnující video těch nejlepších, nejzajímavějších, nejvtipnějších, nejtrapnějších, prostě těch nejzajímavějších okamžiků té uplynulé sezóny. Já věřím, že jich bylo celkem dost a že máte připraveno něco dobrého k snědku, něco dobrého k pití, protože vás teď čeká celkem dlouhé video, ale věřím, že bude stát za toho omrknout a díky vám všem předem, těm z vás, kteří ho omrknou celé, protože klobouk dolů před vámi, to bude tedy něco, pokud se vám to povede. Každopádně nebudu to už dále prodlužovat, doufám, že jste připraveni a jde se na věc, dámy a pánové. Nejlepší okamžiky sezóny číslo 3, konkrétně tedy v týmu McLaren Honda. Jste připraveni? Já ano. Vedle mě tady stojí jeden z Red Bullů, spojka dámy a pánové. Červená světla zhasla a právě byla odstartována první velká cena třetí sezóny. Jde se na věc. Opatrně tady do té první zatáčky, tady víme z předchozích sezon, že tady bývá brutální peklo. Máme lehce poškozené přední křídlo, ale pokračujeme. Dámy a pánové, pokusíme se o změnu strategie, pokusíme se o rychlejší zajetí do boxu, abychom opravili to křídlo. Přezujeme na softy, jedeme už v tomto kole přezout, čili se pokusíme o takový malý undercut možná. Uvidíme, jak to vyjde. Každopádně toho křídla se potřebuju zbavit a doufám, že budou mechanici co nejrychlejší. Každá sekunda může hrát roli. Pojďme, rychle. To je strašně dlouho. Myslím si, že křídlo se dá vyměnit mnohem rychleji. 11 sekund jsme stvrdli v boxech, to je veliký průser, dámy a pánové. Jak vidíte, jsme samozřejmě na posledním místě. A teďka musíme na těchto pneumatikách vydržet co nejdéle to bude možné. Tady nám vyjíždí z boxu někdo. Netuším, kdo to je. Brzy se o tom přesvědčíme, je to Nico Hülkenberg na Force Indy, který tady trošičku teďka zašpuntoval Felipeho Massu. Já mám teďka DRS-ko, pokusím se zaútočit. Massa útočí. Já tam jdu také na brzdy. Jsme tam všichni tři, dámy a pánové, a já jsem první z nich. Vyjíždím na 15. místě, využil jsem toho zmatku, který tam nastal. Pozor, tady je útok. Kontakt, Nico Hülkenberg je před námi. Pojede někdo z nich do boxu? Ne, na mediumkách už určitě nepojedou do boxu, čili já s nimi bojuju o pozice. Tohle jsou mý aktuální soupeři. DRS-ko aktivní a pojďme na ten útok. Tu rychlost nemám úplně ideální, Bottas útočí. A tady mi to nevyšlo v té první DRS zóně, ale DRS-ko číslo 2 zapínám právě teď. Zkusím na vnitřek zase na svém obvyklém oblíbeném místě. Vypadá to, že jsem před Kvyatem. Dámy a pánové, mám lepší rychlost, mohl bych se pokusit na brzdy zaútočit. A taky tak dělám, bude to tam těsné, ale dostávám se před Valtteriho Bottase, dámy a pánové. Před námi Lewis Hamilton také na mediumkách. Dámy a pánové, tady se z pohledu perfektně umístěné kamery podíváme na jeden incident, ve kterém jsme se střetli s jedním z jezdců Toro Rosso. Jak vidíte, najíždíme tady do té zatáčky bok po boku. On se tam snažil dostat na vnitřek kolem mě, já jsem si držel stopu,
trošičku jsem ho tam možná zavřel a tak toto odnesl. Tady se útok ještě nepovede, ale jsem už velice blízko a zapínám DRS-ko znovu. Že by tentokrát? Útok na brzdy vyšel, dámy a pánové, jsem před Bottasem. A myslím, že tentokrát mu to vyjde. Teď má velkou rychlost, teď využije mého zaváhání, pokusím se ho bloknout sportovně, jednou změnit směr, ale Bottas půjde na vnitřek. Došlo tam ke kontaktu. Jsem teď na vnitřku já, toho bych mohl využít, pokud budu mít dobrou přilnavost. Bottas tam ještě je. Dámy a pánové, mám brutálně poškozené křídlo, je celý vůz, tam došlo ke kontaktu, myslím, že to byl Bottas, možná, že se tam připletl i Hülkenberg, nevím, ale už jsem bohužel bez flashbacku. Poslední zatáčky, první velké ceny, celkem katastrofální velké ceny a najíždíme na cílovou rovinku. Je tady žlutá vlajka. A právě protínáme šachovnicovou vlajku, dámy a pánové, a končíme první závod za McLaren. Neúplně pozitivně. Pojďme tedy zahájit závod, dámy a pánové, a doufám, že bude méně drastický než ten předchozí. Červená světla pomalu zasínají a právě zasla. Závod byl odstartován přede mnou Lewis Hamilton a Nico Hülkenberg. Zkusím se dostat na střed. Vpravo mám prostor, toho bych mohl využít a na brzdy se tam dostat, teď opatrně, žádné kolize. Nevím, jak to tam vypadá vlevo, vedle mě. Je tady Hamilton a Hülkenberg, za mnou už je velice těsno, tam je Red Bull i Toro Rosso. Je tady navnitřek, bych se mohl dostat přes tu Force India a povedlo se. A přede mnou už má náhrada v manoru Rio Haryanto. Teď pozor, tam to bylo hodně těsné. Se štěstím se mi povedlo dostat před Haryanta. Pojďme se pokusit o útok. Dvojitý útok. Kimi také útočí. Teď to bude ostré tady v té zatáčce. Mám je tam oba asi. Ano. Ty vole. Teď je navnitřku naopak Kimi. A Rio Haryanto nás dojíždí a možná bude útočit. Vettel byl také v boxech. Spousta dalších jezdců míří také na výměnu, no a nyní už mediumka, to bude velký skok ze softu, nebo respektive ze super softu rovnou na mediumka. A je tady safety car, dámy a pánové, je tady safety car. Tak problém nebyl vyřešen, Carlos Sainz je mimo závod. Dámy a pánové, tady se budeme moci podívat na důvod vyjetí safety caru. Jak vidíte, je tady tradičně souboj na konci cílové rovinky, je tady Rio Haryanto, který tady právě probrzdil, zablokovali se mu kola. Brzdí na poslední chvíli, tam došlo k lehkému ťukanci s Haasem, tak toto dostalo do smyku a odnesl to i Daniel Kvyat, který se tady zastavil. Jak vidíte, došlo tady k tomu, že se nám tady začali trošku špuntovat ti jezdci, což je trošičku problém, který obecně v 2016 má, že občas tam dojde k takovému špuntu, ačkoliv normálně ve skutečnosti by ti jezdci se samozřejmě vyhnuli jinudy a pokračovali by dál. Tady se to občas takto zašpuntuje, nicméně tady se, když se podíváme dozadu kousek, tady vidíte Nika Rosberga, který se také snažil vyhnout, ale uznal za vhodné, že nebude dále pokračovat a tady do něj nakouřil Carlos Sainz. Je to tady, dámy a pánové, přezouváme na softy pod safety carem a uvidíme, co z toho vzejde. Bottas, ano, problémy s vozem, jak jinak, kdo jiný než Bottas, útok na Pascala Wehrlein'a. Povedlo se. Dámy a pánové, první místo, Kimi Räikkönen zajel také do boxu, přezu na softy. Ale ten měl velký náskok, takže tam si myslím, že se po boxech zařadíme tedy jakoby daleko za něj. Pojďme tedy za něj. Aktivovat DRS a teď to přijde. Pápa, Rio. A teď ale neudělat žádnou chybu. Zaradit se před něj. Obešlo se to bez kontaktu. Dámy a pánové, třetí příčka.
Před námi Fetlo, za námi Rio Haryanto. Že by se nám to pokusil vrátit ještě tak rychle? Tady jsem probrzdil. Rio se tady vrací vedle mě. Budu mít ještě rychlost, abych se zaradil. Ne. Uf. Tak, teď jsme bok po boku. Kontakt, dámy a pánové. A podívejte se, koho tam máme za zadkem. Fettl. Pravděpodobně možná snad na Zoosofty nebo Supersofty na ten závěrečný stint a dohnal nás. A tohle bude ještě zajímavé. Stál za zadkem Wehrlein. Tady ta cílová čára je bohužel až velice daleko, takže to bude ještě hodně těžké. Ten nájezd nebyl nejhorší. A pojďme si to udržet. Pojďme si to udržet, dámy a pánové, já si myslím, že to by už mohlo dopadnout. Yes! Druhé místo, dámy a pánové, tak to je neuvěřitelné. Neuvěřitelný výsledek ve druhém závodě třetí sezóny. A ačkoliv se tady radují mechanici Ferrari a šéf týmu a samozřejmě Kimi Räikkönen, tak myslím si, že mnohem větší radost panuje na boxové zíce McLarenu. Červená světla právě zhasla, závod byl odstartován, odpich se povedl celkem solidně, dáme si bohatou směs paliva a pojďme se pokusit ujet, zatímco oni tam budou mezi sebou válčit. Dámy a pánové, a tohle si samozřejmě nemůžeme nechat ujít, ta masivně dlouhá rovinka, krátce po startu, čili jedna formule vedle druhé a podívejte se. Obě Ferrari se snaží útočit na Pascala Wehrleina. Všichni tři bok po boku vyjíždějí do té brutálně pomalé zatáčky, do té vracečky. Je to tam hodně ostré, ještě se tam do toho připojil i Red Bull. Ten náskok se neustále stenčuje, něco se tady děje. Vypadá to na žlutou vlajku. Fernando Alonso je mimo závod, tak to je pruser, dámy a pánové. Fernando končí, nevím, co se tam stalo a máme tu virtuální safety car. No a tady, dámy a pánové, se z perfektního pohledu kamery budete moci podívat, která se oba jezdci Ferrari pokusili přede mě dostat po restartu závodu. A jak vidíte, jednomu z nich už se to povedlo a druhý útočí dále. Tady najíždíme do té vracečky před koncem kola. A i druhý jezdec Ferrari se dostal přede mě, čili jsem klesl na třetí příčku. Teď už je Ricciardo velice dobře rozjetý. Zkusím... Ne. Vlezu se tam? Ne. Jo, vlezu se tam. Zkusím se tam nacpat. To mi připomíná jednu situaci z první sezóny. Doufám, že nedopadne stejně. Teď jsem se dostal až příliš na vnějšek, ale mohl bych toho využít na vnitřku. Teď mám celkem lepší rychlost. A pojďme na vnitřek zaútočit na brzdy. To by se mohlo povést. Bude to těsné, je to kolo na kolo. Ještě nejsem úplně před ním, ale teď se to povedlo, dámy a pánové. A myslím si, že jsme to zvládli mnohem rychleji než mechanici Red Bullu. Tak to je paráda, ale pozor, tady se nám zjevil druhý Red Bull Verstappen, který tam úplně nesmyslně do mě najel. Tak tady byla velká chyba, dámy a pánové, jak jste mohli vidět. Vyjel jsem. Nicméně ještě pokus o útok, šílený útok na brzdy, povedlo se, ale ještě není vyhráno. To bylo divoké. Teď se asi nebudu moci podívat na vnitřek. Zkusím to, ačkoliv v takovéto vracečce to je šílené. Mám DRS-ko a teď bych mu to mohl vrátit. Tohle bude ještě divokých posledních několik kilometrů. Dámy a pánové, poslední kolo velké ceny Číny, tam došlo ke kontaktu dokonce. Vnitřek. Yes, mám ho za zády. No ale my už se pojďme soustředit na to, co se děje tady, protože tady se Ricciardo bude snažit o další útok. Já se musím opět dostat na vnitřek, rychle, jeď. Pusně. Musí samozřejmě jet trochu doleva, protože je to sebevražda, jet úplně na vnitřku do takové vracečky, ale teď ho ale nesmím pustit. Teď se nemůže opakovat to, co v minulém kole, protože to bych nestihl už na tom DRS-ku. Poslední zatáčka, dámy a pánové. DRS-ko, Ricciardo, sklápí křídlo.
ale je tady šachovník, co má vlajka! Yes! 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 Je to čtvrté místo! Povedlo se udržet tu pozici před neustále dotírajícím Danielem Ricardem. Tak dámy a pánové, jde se na věc. Červená světla se nám pomaličku rozsvěcují. Už svítí všechny. A právě zasla a závod byl odstartován. Velká cena Ruska je v plném proudu. Jak vidíte, ten odpich se mi úplně nepovedl. Bottas se už tam na mě tlačí. Teď musím být opatrný. Tam pozor, tam už dochází ke kolizím. Je tam žlutá vlajka, něco se tam děje. Pozor, pozor, Kvyat se tady roztočil. Bottas do něj narazil. Opatrně, opatrně. Nevím, jestli to schytal pouze Kvyat. A už máme virtuální safety car. Máme virtuální safety car. A pojďme na to. Pojďme se udržet té hlavní skupinky. Tady už se bojuje. Perez útočí na Carlose Sainze. Teď jsem to trošičku přepískl, nicméně ještě jsem to stihl ubrzdit a skvělý dvojitý útok se vydařil. Teďka mě asi zavře a nenechá mi tam místo, to samozřejmě se dalo čekat logicky. Ale i přesto myslím, že na brzdy se budu moci dostat dopředu. Ještě tam Kimi Räikkönen útočil, tam došlo ke kontaktu, drcli tam do mě zezadu. A Kimi jde přede mě, pokud si to nepohlídám. Ano, tady se nevyplatí držet úplně celou dobu na vnitřku, tady v téhle zatáčce. Tak Kimi tam teď využil té naší malé bojůvky s Hülkenbergem a takto lišácky se dostal před nás přes oba. Vyjde nám to. Alespoň prozatím. Tady pozor. Verlainovi nevyšel úplně ten útok, roztočil se tam málem. Rozhodilo ho to a málem jsme do něj napálili, nicméně stále si ještě držím tu pozici. Teď to bude těžké a těsné. Verlaine je stále ještě vedle mě. Yes, yes, yes. Žlutá vlajka. Lewis Hamilton je mimo závod. Bude tam safety car, nevím, k čemu tam došlo. Pravděpodobně možná porucha vozu. A máme safety car, a máme skutečný safety car, dámy a pánové. Co se tady mistrovi Magnusenovi stalo? Tak to jsem ještě neviděl. Mistr Kevin Magnussen asi, já nevím, zdá se, psal SMSky někomu a díval se do mobilu a napálil to do čekajícího safety caru, který čekal na vedoucího jezdce závodu. A takhle si sešrotoval auto a musel díky tomu odstoupit ze závodu. A každým okamžikem ano, myslím, že Vettel už na to dupl a je to tady. Zelená vlajka a závodí se. Útok hnedka. A jak jsem říkal, Kvyat už se nám tady motá. Opatrně. Fuh. Tak to byl bláznivý restart závodu, ale povedlo se mi dostat na druhou příčku i přes Verstappena. Trať nám pomaličku, ale jistě usychá. A brzy nastane ten okamžik, kdy začnou všichni mířit do boxů na výměnu pro suché pneumatiky. Za jak dlouho to bude, toť otázka. No, vypadá to, že všichni, skutečně všichni pojedou do boxu. Fernando Alonso má tu smůlu, že bude muset počkat, než ty pneumatiky nazujou mě. A jak vidíte, samozřejmě úplně všude jsou připraveny softy, protože zbývá 9 kol, 8 do cíle. A to je dostatečné množství, aby to ty červené pneumatiky nejměkčí ustály. No dámy a pánové, Ferrari na suchu, to je trošku jiné kafe než Ferrari na vodě. A jak vidíte, Kimi nejenom, že se dostal přes Verstappena, ale už se snaží dostat i přes mě, útočí! Došlo tam ke kontaktu, myslím, že si urazil o mě křídlo. Nejsem si vědom toho, že bych ho blokoval. A to je to, o čem jsem mluvil. Za mokra se stírají ty rozdíly mezi týmy a mám větší šanci bojovat s ostatními, kdežto za sucha už se samozřejmě začíná projevovat, že prostě ten McLaren není až tak dobrý vůz, jako býval náš Manor. Takže teďka to bude ještě krutých posledních 5 kol zhruba. Stále bojujeme o skvělé čtvrté místo. Opět po vnějšku Rosberg utočí, tentokrát trochu úspěšněji než Verstappen, ale ještě se mu to nepovedlo. A tady bude masakr. Dámy a pánové, tady bude masakr. Tolik jezdců s DRSkem. Fuh. Verstappen i Rosberg. Z obou stran útočí. A držím si místo. Kudy chce jít? Doleva, doprava.
Vettel je vítězem. Rosberg útočí. Verstappen půjde zprava. Zkusím to na vnitřek vzít si zpět tu pozici. Mám to. Tady už se bude předjíždět jeden velice těžce, pokud neudělám nějakou velkou chybu. Takže teďka musím volit bezpečnost. Bezpečnost, jistotu. Dámy a pánové, vypadá to velice dobře. Vypadá to velice dobře, velice nadějně. Poslední dvě zatáčky před šachovnicovou lajkou. Stále čtvrté místo. Najíždíme na cílovou rovinku a yes! Yes! Čtvrté místo! Tak to byl infarktový závěr velké ceny Ruska, dámy a pánové, a povedlo se udržet čtvrté místo před tou obrovskou smečkou hladových jezdců, kteří byli za námi. Zkusíme agresivnější strategii s měkčíma pneumatikama, no a uvidíme, čeho dosáhneme. Tak dámy a pánové, doufám, že jste připraveni, červená světla se nám pomaličku rozsvěcují. A právě zasla a závod byl odstartován. Ten odpich nebyl úplně špatný, vypadá to, že nabírám rychlost, ale Vettel už také a ostatní se snaží dostat přede mě. Zprava mě tady předjíždí Wehrlein, zkusím ještě na brzdy se přiblížit k Vettelovi. A to je vše, co jsem mohl dokázat. Vypadá to, že nikdo další o změně strategie neuvažuje. Možná je to chyba, možná ne. Ale já souhlasím s týmem a myslím, že bychom to mohli zkusit. Přesouváme tady na střední sadu. Momentálně 20. místo před Julianem Palmerem. Ano, tam skutečně Kimi jel velice pomalu s tím jeho Ferrari, tak to byl ten důvod těch žlutých vlajek asi. Tady došlo i ke kontaktu s Hülkenbergem. A tady už Alonso útočí. Tak běž po něm. Rozškubej ho. Hlavně se teď nezařaď přede mě doleva do prdele. Přesně to jsem nechtěl, ať uděláš, Fernando. Mám tě. Tady asi bych neměl útočit. Ano, přesně jak jsem říkal, tady bych neměl útočit. Ale přesto to dělám. Bůh ví proč. Teď tady nebudu mít prostor na vnitřku, ale jo, povedlo se to a mám i DRS-ko, super. A jedeme na to, všichni ostatní už jsou na hardech. Takže si myslím, že v tom závěru závodu bych mohl mít čerstvější pneumatiky než oni. Dámy a pánové, nacházíme se ve 26. kole z 33 a situace se stále nemění. Celé startovní pole je roztrháno. Vůbec nic se neděje, nikdo další nám nezajíždí do boxu, zdá se, že všichni už jsou na hardech a nikdo nehodlá zajet na výměnu. Dámy a pánové, pojďme se ještě jednou podívat na tu divočinu na cílové rovince. Jak vidíte, najíždím si tady na tu cílovou rovinku a těsně za mnou Kimi Räikkönen, za ním Daniel Kvyat. Oba mají otevřené DRS-ko a Kimi už útočí a Daniel Kvyat také. Tady měníme si ty pozice, dostávají se přede mě, nicméně na brzdy to tam ještě pouštím zpět a dostávám se zpět přes oba dva. A prozatím jsem pozici uhájil. Nicméně to mě neochrání od útočícího Kvyata i Räikkönena. Jeden půjde určitě vnějškem, jeden vnitřkem. Držím si tak nějak víceméně prostředek. A to je špatné. Ještě se tam vecpu. A jde se na věc, dámy a pánové. Šachovnicová vlajka vlaje, Kvyat je za mnou a kde pak je ta čára? Yes. Fuh, povedlo se to, udrželi jsme to. No teď už si mě předjeď. Ty taky, klidně. Fuh. No, tak to není úplně ideální výsledek. Já jsem rád, že jsem tu pozici uhlídal, nicméně tenhle chlapík asi bude mnohem šťastnější než my. Dámy a pánové, je to tady. Tady bude samozřejmě start velice důležitý. Červená světla svítí a právě zasla. Závod byl odstartován. Zahradím se hnedka před Kvyata. Pokusím se to tam udržet do té první zatáčky. Povedlo se. Držím si první příčku po startu a to je sacramensky důležité. No, ty mraky se začínají zdát a vypadat trošku nebezpečně. Jenom aby ten déšť nepřišel ještě dříve než na konci závodu. Zkusím se na to optat. Weather report.
Do 10 minut má přijít dešť? Tak to se trochu neodhadli to počasí, no samozřejmě počasí je nevyzpytatelné. Dámy a pánové, tady se budeme moci podívat v prostřihu na sérii zajímavých momentů. Jak vidíte, tady je vůz Kimi Räikkönena, sklopil zadní křídlo, DRS-ko tady aktivováno a útočí tady na mě dost nečekaně, vůbec jsem to nečekal. Tady je v té první zatáčce úspěšně, povedlo se mu to, já mu to ale vracím. No a teď už si přepneme pohled zpět, protože teď se začnou dít věci mezi Toro Rossem Daniela Kvyata a Manorem Riaharyanta na supersoftech, teda ultrasoftech respektive. Tady ještě Kvyat útočil na Kimiho úspěšně, nicméně dostal se až moc na vnějšek, čehož využil jak tedy Kimi, aby se dostal zpět, tak i Riaharyanto, aby se tady na vnitřku pokusil o útok, což se mu tedy daří, ale částečně. Teď zase je ve výhodě Daniel Kvyat, jelikož je na vnitřku v téhle hodně pomalé zatáčce. Tam došlo dokonce ke kontaktu i se zdí mezi oběma jezdci, ale Riaharyanto se dostal v nájezdu do tunelu před Kvyata a vybojoval si tu pozici. Dámy a pánové, 20. kolo velké ceny Monaka a tam došlo ke kontaktu. Zdá se, že Kimi do mě napálil a přišel o část křídla. A dámy a pánové, je to tady. 21. kolo velké ceny Monaka a začíná nám pršet. To je ještě dostatek kol do cíle. V podstatě jsme teprve v polovině. A tohle výrazným způsobem ovlivní celý závod. No, ta trať je zatím úplně v pohodě. Ale pozor! Vypadá to, že Kimi i Kvyat zajeli do boxu a teď jsme s Fernandem Alonsem první. A teď bude potřeba sledovat, kdo nazul jaké pneumatiky, jenomže to se asi jen tak nedozvím. Dámy a pánové, já si myslím, že musíme přezout a musíme přezout na ultrasofty. Dešť naopak se mi zdá, že ustává, že přestává pršet, takže ty podmínky se asi budou už jenom zlepšovat. No dámy a pánové, a teď se v prostředí podíváme na jeden velice zajímavý předjížděcí manévr, jak jinak, než v té šikaně po výjetí z tunelu. Tady se díváte na vůz Toro Rosso, který si v klidu tady brzdí do té šikany a tady už jsem se vyřídil já, ale úplně na milimetry jsem perfektně dobrzdil, vychytal ten správný okamžik a dostal se čistě před něj. Došlo tam potom ještě k drobnému kontaktu, ale to až potom předjížděcím manévru. No a získal jsem tak jednu pozici. Pojďme. Rychle, přezouváme. Pusně! Pustili mě aspoň před Ferrari, když ne před Red Bullem. Stále je to čtvrtá příčka, OK, tak už ne. Tady už vidíte Kimiho, kteří tam zajeli okolo dříve. To bude ještě masakr, dámy a pánové. Jsme v té skupince. Ještě Ricciardo tady se přede mě dostal. Hajzlík. Verstappen. Opatrně, vnějškem, tady se předjíždět moc nedá, ale přesto jsem se o to pokusil a je to tam, dámy a pánové, Ricciardo pokořen a jsme na 7. pozici. Musím být opatrný na tu bohatou směs, už nám dochází palivo, teď pozor, teď jsem to přepískl! Je tam žlutá vlajka, dámy a pánové, já jsem to tam zašpuntoval jsem to tím útokem a máme tu safety car, dámy a pánové. Zkusím to, dámy a pánové! Došlo tam ke kontaktu, jak se zdí, tak s Hamiltonem. Vůz mám zdá se celý. Křídlo poškozené už bylo a je to třetí příčka. Poslední zatáčky, dámy a pánové, poslední zatáčky. Jsem těsně za Bottasem, ale to nebude samozřejmě na žádný útok. I když... Ne. Dámy a pánové, cílová rovinka. Šachovnicová vlajka vlaje. A je to tam! Je to tam, třetí místo z velké ceny Monaka, kdo by to byl řekl, kdo by to byl čekal, je to tam, bedna v Monaku, tak to je neuvěřitelné. Tak dámy a pánové, červená světla se nám postupně rozsvěcují. Právě zasla a závod byl odstartován, přede mnou Gutierrez na házu a Lewis Hamilton, ten odpich byl slušný, zdá se, že se dostanu přes Gutierrez, ale tady už pozor, tady už se začíná brzdit. A musím dávat velký pozor, abychom se tam vešli. Dostal jsem varování za kolizi s Gutierrezem, které si nejsem vědom, ani jsem se ho nedotkl. Zdá se, že traťoví maršálové, nebo respektive ty komisaři, jsou trochu opilí. Magnussen se přede mě dostal, neskusím se mu tam podívat zpět na vnitřek. Teď pozor, tady to bylo divoké.
Málem tam došlo ke kontaktu, zkusím na brzdy se dostat přes Gutiérreze a to se také daří. Jak vidíte, masa tady před námi je na supersoftech. No a dámy a pánové, tady se budeme moci podívat v prostřehu, co se stalo Fernando Alonsovi. Jak vidíte, ta dlouhatánská rovinka rychlá. Je tady Force India, je tady Manor a je tady i Fernando Alonso, který je na vnitřku, který se samozřejmě asi pokusí na brzdy tam procpat, ale tři vozy se tam asi nevlezou. Přesto to tam Fernando zkusil pustit. Jak vidíte, narazil tam do Manoru a roztočil se takovýmto způsobem. Snažil se tady teď z toho nějakým způsobem vyprostit, ale srazila ho tam Force India a Fernando tím pádem přišel o to právě přední kolo. Dámy a pánové, tady se podíváme ještě na situaci, kterou jsem si nemohl odpustit a musel jsem jí dát do prostřihu. Jak vidíte, cílová rovinka a útočím na oba vozy Mercedesu najednou. Nejprve se dostávám přes Lewise Hamiltona a tady ještě pokus o útok na vnitřek. A úspěšně se dostávám přes oba Mercedes. Jak vidíte, tam ještě bojují Hamilton s Rosbergem i vzájemně mezi sebou. Došlo tam ke kontaktu, jsou tam namačkáni na sebe. A dokonce i takto, až se vyřadí... Tak to je neuvěřitelné, podívejte se na to, jak ten jejich vzájemný souboj dopadl. Byli tam tak zaklestění do sebe, že se oba vyvezli a došlo tam ke kontaktu velkému. A myslím si, že tady i Nico Rosberg skončil svůj závod. No, jak vidíte, ono sice to ještě není na přechodné pneumatiky, ale ta trať už začíná být mokrá a začíná to být průser. Zvlášť co se týče brždění a přilnavosti toho vozu, nedrží vůbec na trati. A teoreticky bych to mohl zkusit. Na zoudrovno vetky ne, ne, já nevím, dámy a pánové, Kimi pokračuje. Ne. Kimi už má vetky, tak kdo to byl? To byl asi Vettel, který pokračoval na těch ultrasoftech dále. Teda vetky, co to kecám, intermediate samozřejmě. Harian to také. No dámy a pánové, teď skutečně otázka, jestli jsem udělal chybu tím, že jsem přezul na přechodné jako ostatní, nebo jestli Sainz zůstal na softech a podívejte se, ten bude mít velké problémy. Jestli jsem měl přezout rovnou na ty mokré. No dámy a pánové, skutečně stahuji pár desetinek v každém kole na Kimiho. Už je to 7,9 sekund a jde to každým kolem dolů a dolů. Naopak skupince Harianto Vettel, miniskupince, ujíždím. Tak co Kimi, jedeš do boxu nebo nejedeš do boxu? Já tam jedu, dámy a pánové, já tam jedu a jede i Kimi, je tam spoustu jezdců. Nepřehnat to s tím bržděním. Tak, je to tady, dámy a pánové, Kimi právě vyjíždí od svých mechaniků a má pneumatiky do plného mokra. Tady i Sauber nám vyjíždí. Tak, hoši rychlovka, 3 sekundy, to je v pohodě. No a dámy a pánové, blíží se konec velké ceny Kanady. Divoké velké ceny Kanady, kterou ovlivnil déšť razantním způsobem. A je to velká cena Kanady, kde si dojedu s McLarenem pro skvělou druhou příčku. Dámy a pánové, je to další bedna. Šachovnicová vlajka vláje a je to tam! Druhé místo je doma. Skvěle zvolená strategie, která klapla úplně dokonale. Je to druhá pozice. A když si vezmete, že jsem startoval na 18. místě, tak je to neuvěřitelný výsledek. Všichni už jsou připraveni. Červená světla se nám rozsvěcují, dámy a pánové, za malý okamžik bude velká cena odstartována. Stal se tak právě teď. Velká cena Azerbajdžánu odstartovala. Odpik mám solidní. Pokusím se tam dostat po vnitřku. Povedlo se mi dostat na druhou příčku za Sebastiana Vettela. A přepínám na pohotovostní spaliva, ale měl bych se hlavně dívat na trať a ne na žádné ukazatele. Ale byl jsem dost za ním, abych byl v tom závětrném pytli, abych nabral tu rychlost i bez DRSka. A je to tam. Je to tam, měl jsem lepší výjezd těch zatáček, čili lepší rychlost a jsem před Sebastianem Vettelem. A máme tu safety car, máme tu safety car. Pozor.
Otázka, jestli to byl pouze Palmer, nebo i někdo jiný. No, teď bychom asi měli změnit strategii. Co navrhujete? No nic, musíme zajet do boxu. Musíme zajet do boxu, tak jak bylo v plánu. Čili žádnou strategii neměníme. Tak hoši, co teď? Co teď? Rosberg nejrychlejší kolo, ale Harianto i Vettel útočí. Teď tady nemám manevrovací prostor. Kontakt, kontakt, dámy a pánové. Dostali jsme se do křížku s Vettlem. Trošku mi to tam zavřel. A mám poškozené křídlo. Uvidíme, jak moc, jestli mě to nějak ovlivní výrazně. Takže ať si klidně útočí. A co Hamilton a Sainz? Hamilton zamířil do boxu. Ty vole! Dámy a pánové, ještě možná máme tu safety car a potřebujeme zajet do boxu. Potřebujeme zajet do boxu. No, bohužel z toho se už asi nevymotám. Yes, povedlo se ještě. Potřebuji tady přezout na super softy. No, sype se to jako domeček z karet, dámy a pánové, tato velká cena. Tak po těch úspěších v Monaku a v Kanadě to vypadá na pořádný pruser. Zelená vlajka vlaje a závod byl odstartován, dámy a pánové. Přede mnou Magnussen, ve vedení závodu Vettel na mediumka. A jak vidíte, skutečně ta síla toho motoru není úplně ideální. Neměl jsem tam plný výkon, ale stačilo to na to, abych se dostal před Magnussenem. Mám bohatou směs paliva, která to snad trošičku vykompenzuje. Zelená vlajka, takže už se může předjíždět. Žlutá a zelená tam stále vlaje. Těžko říct, jestli můžeme či nemůžeme předjíždět. Pořád to tam bliká. Já se pokusím o to předjetí. Povedlo se. Povedlo se mi to asi v zelené fázi. A teď rychle za Grosjeanem, tuším. Tak to je poprvé, dámy a pánové, v celém let's play, co mám problémy s motorem. A jak příhodné, že se mi to stalo zrovna s McLarenem, který má s motorem dlouhodobě problémy od té doby, co nasadili Hondu. Takže z tohoto ohledu je to hodně realistické. 13. místo, jsme 3 pozice za bodíky. A teď. Tam je to hodně naštosované, dámy a pánové. Pokud by se mi povedlo nějakým záhadným způsobem dojet tu skupinku, tak ještě není vše ztraceno. To by mi mohlo hrát do karet. To by mi mohlo hrát do karet, dámy a pánové. Tady se mohutně bojuje v té skupince přede mnou a jde tam o body. Jde tam o body. Už jsem kousíček za bodovanými pozicemi. 2 kola do cíle. Je tady Kvyat, je tady Hamilton, je tady Rosberg, oba Mercedesy. Ty souboje pokračují. Přelevá se to tam ze strany na strany. Zkusím tady drze, agresivně na vnitřek a vecpat se tam. Dostávám se před Hamiltona a Kvyata. Yes! 10. místo, dámy a pánové. Ale Kvyat mi to vrací zpět. Teď jsem na vnějšku. Pozor na nějaké kontakty. Nemám už flashbacky. Jsem zpět mimo bodované pozice, protože Kvyat získal ztracenou pozici zpět na můj úkor. Poslední 2 kola do cíle. Hoši, opravte mi ten motor. Já ho potřebuju. Nenal jsem si špatně, mohl bych možná využít toho zavětrného pytle za Rosbergem a co mi trošku navýší tu rychlost. Mám i DRSko, to mi také pomůže. Dámy a pánové, je to tady. Útočím na Rosberga. A jsem před ním. 9. pozice. Přede mnou Daniel Ricciardo na mediumka. Jdu na to. A na poslední chvíli brzdím. Yes! Dámy a pánové, dostáváme se přes Daniela Ricciarda. Že jsem absolutně bez flashbacku a je tam kontakt ze zdí. Poškozené křídlo a už jsou mi za zadkem. Ricciardo útočí. Teď tady přijdu o tu rychlost, důležitou rychlost. Ztratil jsem ten náskok a to je velký průser. Nemám před sebou nikoho, kdo by mi mohl poskytnout DRSko na té rovince a budu tam muset dost brutálně bránit svou pozici. Potřebuju uhájit alespoň to 10. místo. Teď to musím dobře projet, abych získal tu rychlost. Dámy a pánové, řítíme se na cílovou rovinku. Šachovnicová vlajka vlaje, Kimi se stává vítězem závodu a myslím si, že to udržím. Udržím to, dámy a pánové. Doufám, ještě to nechci zakřiknout. Ta cílová rovinka je daleko a yes. Je to tam. Tak to byl neskutečný závod. Především neskutečný závěr závodu.
Dámy a pánové, za malý okamžik bude závod odstartován. Červená světla právě zhasla a velká cena Rakouska nám běží. Kimi Räikkönen na prvním místě. Odstartoval velice dobře. Mně se povedlo dostat na příčku číslo 2 před Sebastiana Vettela na softech. Za námi se tam bojuje, což je perfektní, protože ujíždíme s Kimim tomu zbytku pole. To by nám mohlo vyhovovat. A je to tady, dámy a pánové, myslím, že jsem ho dotáhl dostatečně. A teď se za ním udržet, teď tam došlo ke kontaktu. Vypadá to, že vůz to neodnesl a je to první pozice. A Kimi Räikkönen, dámy a pánové. Půjdu na vnějšek tentokrát. A zkusím na brzdy. Vnějškem, tady je místa dost totiž na tom výjezdu a došlo tam ke kolizi. Kimi je mimo trať. Zdá se, že jsme se tam střetli. OK. Tak to jsme trošku nevychytali, dámy a pánové, máme tady prasklou pneumatiku a nevím, jestli se vůbec dostanu do boxu, Jak vidíte, jeden za druhým mě teď předjíždějí, jsem už těsně u boxu a další flashback by vůbec nic neřešil. Protože ta pneumatika už byla v tak špatném stavu, že by prostě zdechla tak či onak. Ztratil jsem teď spoustu času, změnil jsem strategii na jinou, než na kterou jsem původně chtěl jet, takže... Ty vole. Použiju mou oblíbenou větu, sype se nám to jako domeček z karet. Přesouváme tady na softy. Verlaine útočí, dámy a pánové, má DRS-ko, půjde tam na vnitřek. A myslím, že úspěšně, má... Zdá se asi čerstvější super softy. Možná bych mu to tady mohl zkusit vrátit, budu mít i DRS-ko potom díky tomu, že jsem teď v té detekční zóně za ním. Minimálně se o tom můžu pokosit. Nevyšlo to úplně ideálně, ale DRS-ko mám, na rozdíl od něj. Dámy a pánové, Pascal Wehlein je mimo závod. A máme tu i safety car, Tak v závěrečné fázi závodu Pascal Wehlein nějaký problém, otázka, jestli to bylo havárie nebo nějaká porucha. Dámy a pánové, tady se podíváme na důvod Pascalova odstoupení a jak vidíte, je to kouř, který se mu valí z jeho vozu, čili technická porucha. Jede za mnou i Verstappen samozřejmě. A nic jiného než Ultrasofty mu také nezbývá na posledních 6 kol. Podle mě musí úplně v pohodičce vydržet do konce závodu. Navíc, když ještě teď budeme kroužit zhruba 2 kola další za safety carem, takže bez problému. Mechanici nás drželi zhruba o sekundu déle a pustili před nás Verstappena, což je problém velký. A máme tady skupinku, která bojuje o pódium před námi. Do které bych se samozřejmě rád přidal a do které se taky přidávám. Je tam Haryanto, Perez a Räikkönen. Perez má softy, nejtvrdší sadu, takže věřím, že teď máme velkou výhodu oproti němu na čerstvých ultrasoftech. Stejně taky Kimi. Nesmíme ale nechat ujet Haryanta. Zkusím to tady na vnitřek poslat Kimimu. Yes, povedlo se. A rychle před Pereze. Teď musím co nejdříve se dostat před Pereze. Aby Haryanto neujel. Podívejte se, jakou mám přilnávost oproti Perezovi, jak krásně jsem tu zatáčku mohl prosvištět. Tak, máme to tady. DRS-ko nám svítí a je aktivováno. Pojďme na ten útok. Ne, ještě počkám. Zkusím takticky počkat ještě až na tu druhou DRS zónu, aby ho předjel teprve tam a on mi to nemohl vrátit. Tady je aktivační zóna, takže už ho můžu předjíždět a budu mít DRS-ko. Chyba, dámy a pánové, výjíždím, ale mám DRS-ko, pojďme na to. Mám teď špatnou rychlost s tím DRS-kem, ale mohl bych to tam zkusit risknout, pustit na ty brzdy. Zkusím to, dámy a pánové. Zkusím to tam poslat. Je tam kontakt, ale to je v pohodě. To bylo v rámci pravidel. Jenom jsme si trošku vyměnili barvy. Haryanto je vedle mě. Musel jsem počkat s tím bržděním trošičku. Stále jsme bok po boku. Zkusím teď změnit trošičku stopu. Teď budu mít možná lepší výjezd. Ne. Haryanto se stále drží. Tady už není kde, dámy a pánové. Ještě to tam pouštím, jsem před ním.
Poslední zatáčka, dámy a pánové. Vypadá to dobře, vypadá to dobře. Šachovnicová vlajka vlaje, Harian to se bude snažit útočit. Je to tam! Je to tam! Yes! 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 Tak to bylo něco neskutečného. Neskutečného. Takový souboj jsem snad zatím za celý let's play ještě nezažil. Tak, teď jsem spocený až na prdeli a to doslova a do písmene, protože to bylo neuvěřitelné. Za prvé jsem byl už bez flashbacku. To za prvé, takže každá chybička mohla znamenat konec. A za druhé to bylo neuvěřitelné. I v zatáčkách a v pasážích, kde se prostě nedá bojovat a nedá přivíždět, jsme spolu bojovali kolo na kolo, bok po boku. Všichni jsou připraveni, červená světla se pomaličku rozsvěcují. A závod byl právě odstartován. Závod byl odstartován, velká cena Anglie, odstartovala tam Daniel Kvyat, celkem zabrzdil na tom startu, nevyšel mu úplně ideálně ten start, teď pozor, tady to bylo hodně těsné. Ale dostávám se na devátou příčku před Pascala Wehrlein. Máme standardní směs paliva a oproti ostatním dost odlišnou strategii, vypadá to, že většina ostatních začala na té měkčí sadě. A moc rychle to neklesá, to je dobře, dámy a pánové, další jezdci zajeli do boxu a držím si první příčku, dámy a pánové, jsem ve vedení velké ceny Velké Británie, ale samozřejmě to není tak pozitivní, jak to vypadá, protože ostatní jsou na jiné strategii a museli zajet na výměnu pneumatik. A přesouváme tedy na druhou sadu mediumek a každým okamžikem už se kolem nás přiřítí oba vozy Ferrari, jak vidíte, najíždějí už tady do té pomalé pasáže a právě se dostali na tu rovinku a teď jste je mohli slyšet. Musím riskovat a musím to tam pustit za každou cenu se dostat před něj. Škoda, že ty boxy jsou tady na Silverstone strašně dlouhé a ztratíte tady strašně moc času oproti jiným velkým cenám. Takže tahle strategie by měla mnohem lepší úspěšnost na některých jiných tratích. Tady ještě dlouhý výjezd. Takže nestihnu ani tu trojici jezdců. Takže právě jsme se propadli na deváté místo. Ale mohl bych je dohnat. A také se to pokusím udělat. Mám tedy čerstvou sadu pneumatik a o dvě třídy měkčích pneumatik oproti hardům mých soupeřů. No, ano. Samozřejmě nesmím být příliš zbrklý. Teď mi to tam zavře. To bylo hodně těsné, to je pokus o útok. Trojitý útok. Kontakt s Rio Hariantem, s mým rivalem, ale dostávám se před něj. Tak to byl masakr. Tři mouchy jednou ranou, to se mi snad ještě v životě nepovedlo. Dámy a pánové, Verstappen má nějaký problém s vozem. Proč se to muselo stát kolo před cílem? Kdyby se to stalo dříve, možná by ho dohnal, teď už ale nemám šanci, i přesto, že se tady zpomaluje a má nějaký problém s vozem, tak to nebude dost na to, aby ho mohl dohnat či předjet. Dámy a pánové, už jsem mu za zadkem. Tady jsem to risknul. Zkusil jsem to pustit na brzdy. Nepovede se, dámy a pánové. Šachovnicová vlajka vlaje. A je to šestá pozice. Zajímavý závod ze strategického hlediska. Nebyli jsme svědky tolika předjíždění. Nicméně, myslím si, že šesté místo je super výsledek. Červená světla nám pomaličku zasínají. Diváci jsou připraveni a také červená světla právě zasla a závod byl startován. Velká cena Maďarska byla právě zahájena a tady ten start bývá často hodně obtížný. Jako teda na každé velké ceně, ale žlutá vlajka, Rio Harian, to se nám tady rozsekal, pozor. Nesmíme předjíždět, nicméně potřebuju se vyhýbat těm vozům. Ilegálně jsem předjel Hülkenberga, ale už máme zelenou vlajku zpět. Dámy a pánové, vyšvihl jsem se na desátou příčku díky těm kolizím, ale problém je v tom, že nám ujela ta první skupina. Ještě zhruba 3-4 kola a budu muset zajet do boxu na první výměnu. Problém pro mě je, že v tuto chvíli je Fernando Alonso přede mnou, takže má právo první zastávky v boxech, takže se budu muset přes něj dostat a budu se muset přes něj dostat co nejdříve to bude možné. Protože v opačném případě se za ním zaseknu v boxech
vzhledem k tomu, že má super soci, tak pojede do boxu stejně jako já. Ale věřím, že bych se přes něj mohl dostat. Tak co, Fernando? Jsem týmová jednička, co na to říkáš? Nechceš mě pustit třeba? Ne? Asi ne, co? Teď opatrně! Do hajzlu, dámy a pánové, mám poškozené přední křídlo. Tak přesně takhle se to mezi týmovými kolegy dělat nemá. Budu skutečně rád, když se mi podaří získat alespoň ten jeden bodík za 10. místo, což tak s tím nějak nepočítám. Ještě i tragický nájezd do boxu, takže sere se mi úplně vše, na co pomyslíte. Teď už se postupně propadám a propadnu se ještě více. Vypadá to, že někteří jestli zvolili mediumky, tak to je zajímavá změna strategie. Ne, já to nemůžu riskovat, já budu muset zajet už teď do boxu. Stejně jako to dělá Ericsson. A potom doufat, že ten safety car vydrží co nejdéle a že tím pádem si je pošetřím co nejvíce. Já hovado jsem si měl i dát opravu toho křídla. To by bylo hodně zásadní. Ale nestihl jsem to. Utočí už tady na mě Renaulty. Kam až jsem to klesl? Že mě tady drtí na celé čáře i takové vozy jako Renault. Tady Verstappen mi trošku zvláštně uhýbal. Ha! Magnussen mě tady sejmul. V pohodě. Jen si do mě narážejte. Já už jsem na to zvyklý. Dělám to ostatním, takže nemám důvod vám to mít za zle. A podívejte se, jak brutálně už mi ujeli úplně všichni jezdci. Už nejsem daleko od těch bodů. Pokud by mi ty pneumatiky vydržely, tak kdo ví, ale 10 kol, když už jsem na 30%, nevím. Jsem na 9. místě, což je super, jsem na bodech. A jak vidíte, třeba Ericsson ještě nebyl v boxech přede mnou. Dámy a pánové, další jezdci v boxech, ale ti stihnou z boxu vyjet přede mnou, takže předně se nedostanu. Já budu spíš naopak muset si hlídat opět útok Verlaina a Alonza. A myslím si, že ty útoky se budou jen a jen stupňovat, protože za náma se tvoří velká hromada jezdců. Další runda. A Verlaine jde do útoku. Oba dva jdou do útoku samozřejmě. Verlaine měl velkou rychlost! A sestřelil mě! Dámy a pánové, Pascal Verlaine mě sešrotoval. A jsem úplně na šrot. Dámy a pánové, jsem na šrot. Mám levou zadní pneumatiku prasklou a sešrotované přední křídlo. Tak tolik. A opět překvapivě safety car nevyjede. A zdá se, že ano, díky té pneumatice ani nemůžu zradit vůbec na dvojku. Tak to mě čeká ještě hodně dlouhé kolo tedy před námi. A teď pozor, Kimi! Radši jsem se nehýbal, nesnažil jsem se mu uhýbat. Ano, po mně změní strategii samozřejmě. Super softy na to poslední kolo. Předjedu úplně všechny. Úplně na plný plyn můžu teď ty zatáčky projet. To jen tak někdo nedokáže. Podívejte se, na plný plyn. Mám modrou vlajku. A to je Vettel totiž. Tak jeď, vole. Dobře, tak jeď. A to je Verstappen. Toho už jsem nemusel pouštět. Sakra. Myslím, že Vettel teď nadával, protože jsem ho zbrzdil trochu déle, než by potřeboval. Oši. Opravte, co můžete. Žlutá vlajka, to jsem asi já. Ricardo! Statečně kroužím. Nico Rosberg končí závod. Takže budu 18. Jen tak dál. Ještě 8 jezdců a jsem na bodech. Tak doufám, že mechanici jsou připraveni. A teď to přijde, dámy a pánové. Stíhací jízda. Smrtící jízda. Stříc k bodům. No dobře. To asi neklapne. Ale kdo ví. A je to tady. Dámy a pánové, takto tragicky končí velká cena Maďarska. Jak vidíte, náš jezdec se příliš neraduje. A je to 18. místo. Yes! Dostal jsem se přes Rosberga. No. Věřím, že nás čeká zajímavý závod, který za malý okamžik bude odstartován. Červená světla svítí. A právě zasla a velká cena Německa byla odstartována. Ten odpich se mi úplně nepodařil. Jak vidíte, Verlaine se tady snaží na střed procpat dopředu. Což se mu ale nepodaří. Já srazím DRS ceduly.
Tam se nám to pole trošičku nějak zabrzdilo. Kimi Räikkönen si udržel první pozici. A opět na stejném místě stejný problém, prostě nedokázal jsem to ukočírovat ten vůz. To je hodně těžký úsek na vodě. Pomaličku ale jistě přestalo pršet, jenom občas nějaká kapička spadne, takže teď začne docházet k tomu, že bude ta trať osychat a brzy nastanou hromadné zastávky v boxech. Je tady žlutá vlajka, dámy a pánové, před námi. Kimi Räikkönen, který vypadl ze závodu. To vypadá na technický problém, protože nějak nevyjel sám o sobě. Tomu skutečně chcípl vůz. A máme tu i safety car, dámy a pánové. Kimi mu chcípl motor. Sice mi Jeff říkal, že bychom neměli měnit na suché pneumatiky, ale v zápětí o 10 sekund později mi řekli, že bychom to měli provést. Takže jdu na to, dámy a pánové. Na poslední chvíli tedy změna a přezouváme na suché. Zatím půjdeme za safety carem, takže i kdyby to ještě nebylo úplně suché, tak jakoby ten vůz bude ovladatelný. Každým okamžikem bude závod restartován a je to tady, dámy a pánové. Zelené vlajky vlajou a závod byl restartován. Držím si první příčku, protože většina těch dalších jezdců, kteří byli přede mnou, zajeli do boxu také. A za mnou tedy Carlos Sainz na Toro Rosso a Pascal Wehrlein. Carlos Sainz už je za mým zadkem a bude chtít asi útočit. Do prdele. Tak Fernando byl jeden z těch, kteří způsobili tu žlutou vlajku. Zdá se, že má prasklou pneumatiku a bude muset zajet do boxu. A Kevin Magnussen končí svůj závod. Jeden jezdec za druhým. Další žlutá vlajka. Masakr. Žluté vlajky už nevlají, takže Carlos Sainz bude mít samozřejmě povoleno mě předjet. Máme povoleno i DRS-ko a Nico Rosberg končí závod. Ty vole. A při té snaze předjet Fernanda Alonza s prasklou pneumatikou, který je velice pomalu, tady Vettel narazil do Alonza a ztratil tím kus svého předního přítlačného křídla. Ale to ještě není vše. To ještě není vše, protože tady už se díváme na Magnussena, který se řídí kupředu se svým Renaultem. A podívejte se, nevím, co Mr. Magnussen opět předváděl. A stejně jako předtím, před několika závody, rozsekal safety car, nebo respektive on se rozsekal o safety car, tak tady prostě asi zase čuměl do mobilu, někde tam psal SMSky, díval se na Facebook nebo cokoliv. A nevěděl, jestli doleva doprava, tak jel prostě rovně. A sešrotoval Alonza, ale mnohem více sešrotoval sebe, jak vidíte. Tady končí závod pro mistra Magnussena. No a aby Fernanda Alonza nebylo v tomto díle málo, tak se můžete podívat, že i Nico Rosberg ukončil svůj závod díky Fernandu Alonzovi, nebo respektive díky své vlastní hlouposti. A jde se na věc, dámy a pánové. Útočím na Carlose Sainze a je to tam. Dostávám se na první příčku. A jak to vypadá na výjezdu? Ano, na výjezdu to vypadá tak, že Pascal už je za mým zadkem. Pascal je za mým zadkem a půjde teď po mně. Teď jsem nevyjel úplně dobře ze zatáčky a podívejte se, Pascal Wehrlein bude útočit. Nemůžu tam teď na vnitřek. Musím mu to rychle vrátit. Rychle mu to zkusím vrátit. To bylo hodně agresivní. A je to tady, dámy a pánové, posledních pár zatáček, stále si držím první pozici a to vypadá velice nadějně, dámy a pánové, Cílová čára, šachovnicová vlajka, je to tady, dámy a pánové, yes! Vítězíme ve velké ceně Německa, je to tam, první místo, yes! A závod byl právě zahájen. Kimi mu se nepovedl moc ten start, naopak já se tady posouvám dopředu. No, jsem stále čtvrtý, takže moc dopředu jsem se neposunul. Ale pozici jsem uhlídal a to je hlavní. Tady vedle mě Rio Haryanto. Za námi už jsou Toro Rosso. A tady Ourouž. Tady Ourouž, jak vidíte, jiskry. Všude, kam se podíváš. Kimi se snaží útočit. Máme tady žlutou vlajku. Pravděpodobně v Ourouž nějaký problém. Mám teď solidní rychlost. Dostávám se i před... Ne, nedostávám se i přes Vettela. A máme tady safety car. Teď jsem ale napadal do Vettela. A tady to vidíte. Došlo tady ke kontaktu.
v tom Oruž. Felipe Massa tam lehce se ťukl o Fernanda Alonza, kterého to takto roztočilo a vyvezlo ho to, napálil do té bariéry. A tady očekávám další masakr. Oruž, pozor, tam už se bojuje. Měl jsem tam mírný kontakt. Ty vole, podívejte se na to, kudy? Musím tady úplně na kraj. Ty vole, tak to byl masakr. A je to tady, dámy a pánové, útok na Sebastiana Vettela v celkem nebezpečném místě. Fuh, ale je to, povedlo se. Před námi už pouze Alonso a Rosberg. Carlos Sainz skončí, tak doufám, že teď nebude safety car, protože to by znamenalo velký problém. A je tam Rosberg, dámy a pánové, na druhé příčce před Kimim. Tak skutečně, Rosberg je před námi, máme hlásené nějaké problémy, zpomaluje a brzdí tam teď ostatní, což je velice dobře, protože toho bych teď mohl využít. A nebo taky ne. Je tam Rosberg, je tam Alonso, je tam Hamilton. Jak vidíte, Rosberg teď blokuje Alonza. Máme tam někde žlutou vlajku, dostanu se před Fernanda. Hej, chlape. Jsem tvůj týmový kolega. Teď se přesně... Ty vole, Fernando tam útočí! Já bych potřeboval taky, nicméně nemůžu, protože mám větší rychlost a už se tam nevlezeme! Ty vole, ten souboj pokračuje! Nico Rosberg vyvezl Fernanda Alonza mimo trať. Dostal jsem ránu! Dámy a pánové, dostal jsem ránu od... Verlaina nebo Bottase, nebo Harianta. A jsem sedmý. Byla to podle mě jednoznačně chyba Pascala Wehrlein, který prostě tady snažil se riskovat, brzdit velice, velice pozdě a napral to tam do mě. Fuh, možná na brzdy ještě, možná na brzdy ještě. Musím to risknout. A také jsem to riskl. Budu mít i DRSko ještě na té cílové rovince. To by mohlo klapnout, dámy a pánové, tak to bylo perfektní. Šachovnicová vlajka vlaje a je to tam! Fuh. Paráda, neuvěřitelný závod a je to šestá pozice. Tak na to, jak to vypadalo špatně po tom, co mě sestřelil opět Manor, tak ještě krásné šesté místo. Tak dámy a pánové, start velké ceny Itálie se pomaličku blíží, červená světla už nám svítí a právě zhasla a velká cena na Monze byla odstartována. Ten odpich se povedl. Velice dobrý start, ale nejsem sám, komu se to povedlo, ale teď už to bude brutální a musíme dávat veliký pozor. Perez tam vyjel do mé stopy, radši jsem zabrzdil, aby nedošlo k nějakému kontaktu, zkusím tam na vnějšek se dostat. Vettel tady se cpe na vnitřek, došlo tam ke kolizi, Vettel se tam samozřejmě nevešel. Já jsem dostal varování za kolizi s Hülkenbergem, nevím z jakého důvodu a máme tady safety car, já jsem to říkal, že k tomu dojde. Pojďme v klidu zabrzdit a tam je kontakt, pozor, Bottas, Sainz a Palmer nevešli se tam, vytlačili se všichni mimo trať, dámy a pánové, tam bude další kolize asi, nevím jak to tam dopadlo, jak se vrátili na trať, nicméně já se tady musím teď soustředit na Hamiltona, který je na supersoftech, dělám chybu, vyjíždím, trošku mě znervoznil, ale ještě jsem to jakž tak zvládl, mám teď ale bordel na pneumatikách. Dámy a pánové, je to tady, zajíždím v tomto kole do boxu na softy, musím zajet dříve, než bylo plánováno a pozměnit tu naši strategii. Felipe Massa mimo závod, dámy a pánové, Valtteri Bottas mimo závod a máme tady safety car, Kimi Räikkönen mimo závod. Wow, tak to je masakr, co se tam stalo? Dámy a pánové, tady se budeme moci v prostřihu podívat na jeden neskutečně zajímavý okamžik, ke kterému došlo ve velké ceně Itálie. Je to věc, která se nevidí příliš často, ale je velice, velice zajímavá, takže pojďme se na to vrhnout. Vidíte tady, že se nacházíme v té finální části trati, té dlouhé pravotočivé zatáčce, která navazuje na tu cílovou rovinku. A máme tady Kimiho Räikkönena, přes kterého se snaží na vnitřku dostat Felipe Massa na Williamsu, za nimi zpozdálí to sleduje Valtteri Bottas také na Williamsu. Najíždíme už tady na tu cílovou rovinku a jak vidíte, Kimi Räikkönen, nevím jestli i Kimi i Massa chtěli zajet do boxu, nicméně Kimi 100% chtěl zajet do boxu, ale nacházel se bohužel na té vnější stopě a vedle měl Massu a
jak vidíte, myslel si, že mu to bude stačit, že Massa se jakoby překříží s ním doleva, nebo že zpomalí, a najel do Massy. Zaklestili se takto do sebe. Massa tam teď tlačí Raikkonena, stále jsou u sebe. Teď to Massu odškubne, vystřelí to oba dva a brutálně nebezpečně teď tady napálí do té boxové zítky. Kimiho to vystřelí na nic netušícího Valtteriho Bottase, který to také odnese, a podívejte se na tu šílenou kolizi, ke které došlo. Fuh. No dámy a pánové, teď bych potřeboval pomoc, teď bych potřeboval poradit. Nebýt zbrklý a neútočit v místech, kde útočit nemůžu, a hnedka to dělám, samozřejmě já jsem prase. Dva jezdci nám odpadli ze hry, zajeli do boxu a jsem na čtvrté pozici. Přede mnou Nico Hülkenberg, Lewis Hamilton, oba na médiumkách, to by mělo být jednoduché sousto, bojují tady spolu, málem se vytlačili z tratě a já budu mít samozřejmě mnohem lepší přilná voz než oni. A tady to asi bude chtít útok na brzdy do té šikany, ale neměl bych. Budu ale muset, protože v opačném případě mi vedoucí jezdec závodu ujede. Zkusím to tam pustit oběma. A posral jsem to, nicméně ještě jsem to uhlídal. A mraky budou svědky vítězství Sebastiana Vettela, který za malý okamžik protne cílovou čáru na první pozici. Šachovnicová vlajka vlaje a je to tam. Vettel se stal vítězem závodu a pro nás je to skvělá druhá pozice. Yes, paráda. Fuh. Červená světla se nám rozsvěcují. A závod byl právě zahájen. Nepovedlo se mi odstartovat úplně nejlépe a Ferrari už na mě útočí. Vettel se přede mě dostal. Zkusím tady ještě povnějšku. Wow, povedlo se mi to. Takže to mi asi úplně nepomůže. A teď pozor. Vettel útočí. A Vettel půjde na vnitřek přede mě. Nebudu to tady nějak agresivně bránit zbytečně, protože Vettel musí zajet v každou chvíli do boxu. A začínám být trošičku nervózní, co se týče těch strategií. Ty vole, to je hovado. Za mnou už Kimi, který také útočí, využil toho, že jsem tam musel blbnout s Harjantem. Ty vole, jestli oni nejedou do boxu a já tady pouštím v podstatě zadarmo, tak to bych se asi posral a... Ne, já věřím tomu, že skutečně pojedou ještě do boxu, věřím tomu. A vy tomu musíte věřit taky, když tomu budeme věřit všichni, tak to bude pravda. To je sice hodně naivní myšlenka, ale i naivních myšlenek se momentálně chytám. Protože jak víte, tonoucí se z té vlachy tam. Poslední metříky mě dělí od šachovnicové vlajky, ta už vlaje, dámy a pánové, a yes, je to tam. Fuh. Tak, tomu jsem ani pomalu nevěřil, že se to povede udržet. A povedlo se. Dámy a pánové, je to skvělá čtvrtá pozice. Tak, dámy a pánové, červená světla se nám pomaličku rozsvěcují a za malý okamžik bude zahájena velká cena Malajzie. Dámy a pánové, je to tady. Závod byl odstartován. Kimi Räikkönen hodně špatně odstartoval. Toho se bude snažit využít Carlos Sainz, který tam bude útočit, ale zdá se, že Kimi nabírá rychlost, takže... To až takový problém nebude. Fernando Alonso se tam dostal na druhou příčku, já tady povnitřku se snažím nacpat. Myslím si, že bych se mohl dostat před Alonza, ano. Dostal jsem se před Alonza ještě vedle mě, ale tady už budu mít lepší rychlost. Čili probojoval jsem se na druhou příčku, Vettel nám celkem ujel. To nás ale nemusí zajímat. 65% poškození té levé přední pneumatiky, takže... Myslím si, že jedno další kolo už by nemusela vydržet. Tam už bychom se dostali někde k 70. Pozor. Dámy a pánové, máme tady safety car. Tak to je paráda, protože nám to vyšlo přesně na kolo, kdy potřebujeme zajet do boxu. Změnit strategii? Na co? Mediumka hardy, proč? Ne, teď nemám bohužel dostatek času si to v té krátkosti rozmyslet. Takže ponechám strategii, nevím, proč bychom teď měli měnit strategii. Prostě ušetříme jednu zastávku v boxech, kdy budeme mít jakoby zhruba 20 sekund, kterou by jinak ta zastávka trvala, tak budeme mít dobrou, protože je safety car. Nevím, proč by mi teď pomohly mediumka.
na hardek vydržím až ke konci závodu a tam můžu potom pěkně na softech ten poslední stint na nejměkčí sadě. Ty vole, co to zase je za sviňárnu? Já už se na to vyseru, na to stupidní přepínání těch strategií. Já jsem přece dal šipku dolů a potvrdil jsem, že nechci měnit, tak proč mám mediumka? Tak, tady už máme Fernanda v boxech. 1, 2, 3. Spoustu času. Ještě z nějakého důvodu i ta samotná výměna zabrala strašně moc času, tak teď to byla katastrofa. Což ve výsledku zbrzdilo mě a Fernando tak půjde přede mě. Já zkusím na vnitřek, samozřejmě Fernando také, tak to je útok masivního rázu. 4 jezdci tam bojovali o pozici těsně vedle sebe. Samozřejmě všichni se tam navlezeme, ale zdá se, že jsem z toho vytěžil nejvíce já. Tak, šup. Makáme. 3 sekundy, to je dobré, to je solidní. A je to 11. místo průběžné. A máme 5 kol před sebou. Teď možná na tom výjezdu. Yes! Dobře. Tady jsem to zase posral, jako obvykle. 2 kola do cíle, přede mnou je skupinka 3 jezdců. Ty vole, že by se to ještě podařilo? Jeď, Moldo! Jeď do prdele! Nevím, co si mám o tom myslet. jsou to takové smíšené pocity, je to zklamání, smíšené s... nevím s čím. Myslím si, že mě výrazně poškodilo prostě to, že ačkoliv jsem tam přepínal na tu moji strategii, tak se mi tam přepla jiná, musel jsem znova do boxu. Ale abych se nevymlouval, uškodilo mi také to, že prostě tuhle trať neumím a 98% těch zatáček jezdím jako hovado a výjíždím a špatně si najíždím a nedobržďuju, přebržďuju, takže pokud bych jezdil nějak normálně, tak bych samozřejmě byl mnohem výše, ale bohužel normálně na Sepangu jet neumím. Startujeme z celkem slibné 10. pozice. Červená světla se rozsvěcují a právě zasla a závod byl odstartovan. Pascal Verlaine je tady vedle mě na 11. pozici, ale už se přede mě přehoupl. Já se tady pokusím dostat na vnitřek vedle Harianta, ale to se mi nepovede. A naopak jsem to tam schytal od někoho zezadu a po druhé je tady žlutá vlajka. Fernando Alonso tady na 8. příčce. Verlaine za mnou. Vůz je poškozen? Vůz není poškozen, takže to je dobře. Trošičku přibrzdíme. Tady pozor, tady velké souboje. Zpomalily se tam ty vozy a využiju toho. Tady totiž je problém v tom, že pokud máte trošku jinou rychlost v té dlouhé pasáži rychle, tak je to velký průser potom v té zatáčce, protože tam buď musíte zpomalit, anebo riskovat nějakou kolizi. Budu mít opět lepší rychlost. Zkusím využít toho závětrného pytle a teď! Přichází ten útok na Maxe Verstappena na cílové rovince, stejně jako na jeho týmového kolegu, zatím tady úspěšný. Max asi svou pozici nevzná tak jednoduše jako Ricardo, ale udržel jsem. Zkusím si... Ou. Ale přece jenom ještě útok. Myslel jsem si, že k němu nakonec nedojde, ale stalo se tak a Fernando je za námi. Takže pojďme si... najet... Oh shit! Fernando! A Fernando je přede mnou. Povedlo se mi docílit toho, že teda Fernando je za Verstappenem, ale teď jsem za oběma já. A to samozřejmě nechci. No tak to bude alespoň zajímavých 6 posledních kol. Mohl by zkusit využít toho aerodynamického pytle. Fernando vyjíždí ze stopy, útočí na Maxe Verstappena a povedlo se mu přes něj dostat. Dámy a pánové, Fernando Alonso na 3. pozici a teď toho musím okamžitě využít. A dostat se před Verstappena, aby mu to Alonsovi nevrátil zpět. To je totiž úplně ideální pozice. No a Verstappen bude chtít asi útočit. Ještě se mu to tady nepodaří a zkusím toho naopak využít já. Tady vnitřkem se dostat před Verstappena a povedlo se. A zkusit to až teď. Dámy a pánové, ty vole! Tak to bylo na tisícinky sekundy, to zabrždění. Stále si ještě držím 4. pozici, vypadá to nadějně, dámy a pánové, vypadá to nadějně. Nezabrzdí tady pozdě. Posledních pár zatáček.
A víte co, dámy a pánové? Já si myslím, že Fernando si to zaslouží více. Fernando si to zaslouží více a umožní mu dostat se na třetí pozici. Potřebuje nějakou spruhu. My potřebujeme, aby Fernando zabral ve zbytku sezóny, protože potřebujeme bojovat s Manory. Já můžu zapomenout na nějaký titul v tomto ročníku, protože tam už nemám sebe menší naději vzhledem k počtu bodů Ferrari, ale potřebujeme v poháru konstruktérů bojovat s Manorem a potřebuju tím pádem, aby Fernando jezdil co nejlépe. Pokud by mu mělo k tomu pomoct, že teď dostane pódium, že bude mít super výsledek a nakopne ho to ve zbytku sezóny, tak prosím, má to mít. Červená světla se nám pomaličku rozsvěcují a závod bude odstartován. Stalo se tak právě teď, dámy a pánové, a velká cena Německa byla zahájena. Zkusím se tady dostat na vnitřek, tady to je celkem výhodná pozice. Budu útočit tady na Maxe Verstappena, hlavně ať se tady všichni vejdeme, to bude hodně těsné. Povedlo se tam, byl tam nějaký kontakt mezi větší skupinou jezdců, tam Grosjean se tam rozkýval. Vypadá to, že ho zezadu někdo trkl. Ty vole. Klouže víc, než bych čekal. Problém samozřejmě je, že za chviličku přestane pršet a jakmile přestane pršet, tak Ferrari nám zmizí. Takže ani nestihnete mrknout, si myslím. Ale nepovedlo se, tam by možná došlo ke kontaktu, raději jsem zvolnil, ale každopádně jsem se dostal až ke Kimimu a teď pozor, útok na brzdy. Úspěšný? Neúspěšný. Kimi mi to vrací, teď tam jsme vedle sebe. Opatrně, aby tam nedošlo k něčemu a jsem na první příčce, fuh. No, trať bude osychat, ano, to je pěkné, ale Kimi mi teď... Co? To si děláte, kurva prdel, tak tady použiju flashback, protože takhle si nenechám zničit závod. Tak Kimi mě rozsekal, on mě normálně vystřelil z trati a já jsem dostal penalizaci za to, že jsem překročil limity trati, že jsem vyjel, protože mě Kimi vystřelil, tak to je masakr. Dámy a pánové, jak vidíte, déšť nám ustal. A brzy ta trať začne osychat takovým způsobem, že budeme muset přezout na suché pneumatiky. Kimi útočí, dámy a pánové, Kimi útočí na vnitřku, já se mu to zkusím vrátit. Povedlo se a Kimi ztratil nejenom první pozici, ale i druhou pozici, protože se před něj dostal i Vettel. A Kimi zůstává na trati. Samozřejmě by se tam trošičku zdrželi, kdyby jeli oba dva, ale myslím si, že ztratí více času. Možná tím, když bude zůstávat. No uvidíme, naši mechanici jsou připraveni. Dámy a pánové, nazouváme bíle označené medium pneumatiky. Máme tady zelenou vlajku a závodí se. Sebastian Vettel dupl na plyn a je to tady. Mám ale lepší výjezd a výhodu toho závětrného pytle, takže budu útočit na Sebastiana Vettela do té první zatáčky. Pokusím se na vnitřek zabrzdit trošičku později a dostat se mu tam. Povedlo se. Pro mě katastrofickému nedojde, ale teď tady samozřejmě chybuji, jako obvykle, v té poslední zatáčce a útočí nejen Sebastian Vettel, ale i Fernando Alonso, což je velký problém, protože teď tam nebudu moc na vnitřek, protože tam je Fernando Alonso. Zkusím to tam ještě pustit teď, tak teď mě Fernando Alonso možná připravil o vítězství v závodě. Opět špatně projetý poslední sektor, máme alespoň DRS-ko, nicméně Wehrlein také útočí. Musí se dostat přede mě, ale Kimi ho už nepustím a půjdu na vnitřek. Kimi se tam ale i přesto cpe kolem zdi. Ubrzdil jsem to na poslední chvíli a dostávám se zpět na třetí příčku, nicméně Fernando přede mnou. A tradičně, poslední dvojzatáčky a dostávám penalizaci. Závod to nebyl vůbec špatný, ale prostě svými vlastními chybami jsem si to posral. Takže nemám se na koho zlobit, zlobit se můžu pouze na sebe. To, že se Wehrlein dostane přede mě, to nic neznamená, protože ten už je přede mnou časově skrze tu penalizaci, takže o nic nejde. Ještě mě tady rozseká Wehrlein. To, že teoreticky dobře, protože já se z toho snad zmátořím, zatímco Wehrlein by nemusel. Pojďme zkusit alespoň předjet masu, když už časově na něj nebudeme mít a díky penalizace o tu pozici přijdeme. Pojďme zkusit alespoň na trati se před něj dostat. Nepovede se to. Máme tady šachovnicovou vlajku, ještě DRS-ko, které ale nevyužiju, protože cílová čára je hnedka z kraje a je to 10. pozice!
Yes! Yes! Tak to je neuvěřitelné, dámy a pánové. I přes 3-sekundovou penalizaci se mi nějakým zázrakem povedlo udržet na bodech. A podívejte se, stejně jako já v předchozí sezóně, i Sebastian Vettel letos slaví svůj mistrovský titul zde v Americe. Tak zdá se, že američtí fanoušci mají štěstí na tu korunovací vítězů, protože jak v loni já, tak i letos Sebastian Vettel právě zde v Texasu získal svůj mistrovský titul. A vůbec se tomu nedivím, protože měl fenomenální sezónu, takže gratulace Vettelovi. Červená světla svítí a právě zasla. Velká cena Mexika byla právě zahájena. Start se mi povedl celkem solidně. Fernandovi také. Teď to tady bude uprostřed hodně obtížné. Verstappen tam se snaží dostat na vnitřek kolem Vettela. Nevím, jestli se mu to povede. Teď tam bude velká tlačenice v té první zatáčce. Došlo tam ke kontaktu mezi Wehrlein a Vettelem. Pokusím se tam procpat na vnitřku. Opatrně teďka tady budeme mít spoustu vozů vedle sebe. Další kontakty. Musím se zařadit na trádě. Tady vedle mě Ferrari, přede mnou Verstappen. A Wehrlein se dostal na druhou příčku, nicméně jsem mu v patách. Někdo vyjíždí z boxu. Kdo to je? Těžko říct, vypadá to na Ferrari možná. To je Ferrari, dámy a pánové. Bohužel je to Vettel. Přiblížil jsem se mu díky tomu mému pokusu o undercut, ale bohužel jsem za Magnusenem a Vettel před ním. Mám ale DRS-ko, takže Magnusena se zbavím a mohl bych Vettela dohnat. Yes, yes. Tak toto se povedlo. Toto se povedlo velice dobře. A hnedka se pokusím o útok. Trošku drzí útok, ale povede se. Tady mi to teď nemůže Vettel nějak vrátit. Tady by to mohlo znovu vyjít. Jdu pozdě na brzdy, ale Rio Harian to také. Viděli jste, jak masivně probrzdil. Snažil se samozřejmě, věděl, že tam budu útočit, tak se také pokoušel zabrzdit co nejpozději, to bude možné. Ale nevyšlo mu to a dostávám se před něj. Což znamená, že teď musím Hariantovi držet palce a doufat, že hej, kámo, až tak ti palce nedržím. Já jsem chtěl doříct, že ti budu držet palce, abys tam zdržel ty Ferrari, co nejdále to bude možné. A ty hajzlí kudeš okamžitě přede mě. Každopádně musím si dávat veliký pozor na manor, protože určitě, jak jistě dobře víte a jak si všichni dobře pamatujete, manor nás už v této sezóně asi tak 853krát sestřelil z tratě. Harianto už nám klesl na pátou pozici, takže už i Vettel se přes něj dostal. Ale jak vidíte, stálo ho to drahocený čas. Kimi už jde na věc, dámy a pánové. Kimi útočí a Kimi útočí bohužel po vnitřku. Takže ho musím nechat a musím doufat, že mi tam na vnitřku nechá trochu prostoru. Já mu to pokusím se vrátit na brzdy. A povedlo se. Kimi bude mít další pokus o útok. Tentokrát si tu vnitřní stranu pohlídám. Kimi nám půjde samozřejmě s DRSkem na vnějšku přeze mě, ale opět na brzdy bych to mohl zkusit uhlídat. Yes! Yes! Wehrlein má problémy s vozem. Paráda, paráda, jen ať ty manory pochcípají pěkně. Zjednoduším Kimi mu tu pozici pro útok. Bude mít samozřejmě lepší rychlost. Otevírá navíc i DRSko a útočí znovu. Vettel se nám ještě nepřiblížil úplně. Teď už je Kimi hodně kupředu, zkusím mu to tam ještě poslat. A i tentokrát se mi to povede ubránit. Zatím na mě ještě Kimi nenašel recept. Myslím si, že maršálové, nebo respektive komisaři, už pozorně sledují mé dodržování traťových limitů na této trati a brzy očekávám nějakou penalizaci. A pozor! Dvojitý útok ze strany Ferrari! Kimi teď do mě napálil zezadu, doufám, že si poskodil křídlo, hajzl. Vettel je přede mnou, ale tady to umím na brzdy pohlídat si. A doufejme, že to zvládnu. Ještě jedno kolo udržet pozici. Ty vole, teď z obou stran útočí. To byla chyba. Já jsem si měl udržet jednu nebo druhou stranu. Shit, žlutá vlajka kolize. Pojď. Jedem. Jsem první, vyšel jsem z toho ve zdraví. Tady jsme se střetli, všichni tři, došlo tam k velkému kontaktu.
Všichni tři končíme v hodinách v podstatě. Mně se to povedlo rychle smykem vytočit. A dostal jsem se z toho nejlépe. Netuším, kde je. Tady je Fernando Alonso, který je na tom velice dobře. Tady se přiřítil Vettel, který to do mě napral. A kde je Kimi, dámy a pánové? Protože já jsem druhý, to znamená, že Rosberg je první. A kde je Kimi? Další pokus o útok ze strany Sebastiana Vettela. A znovu bude útočit po vnějšku. Rychlost na to má, ale ví moc dobře, že já se mu to tam pokusím vrátit. A přesně tak i činím. A jsem zpět. Tady hoši, tímto způsobem to neprojde. Budete muset vymyslet něco jiného, pokud se chcete přeze mě dostat. Po 150. útočí Ferrari, opět do mě drclo, snaží se mi roztrhat ty moje pneumatiky. Ale samozřejmě se pokusí znova zařadit na ten vnějšek a já mu to tady samozřejmě vrátím. Tentokrát to bylo ale hodně těsné a dokonce s kontaktem. A Vettel bude útočit. Na vnějšku může, tam nemá co udělat na vnějšku. No dobrá, beru zpět. Má co udělat na vnějšku. Teď ho nesmím pustit, teď tam do mě najel. Teď tam do mě najel. Já jsem si držel stopu a on prostě strhl volantem do mě. Tak těžko říct. Každopádně zdá se, že se nám Vettel trochu přešrotoval. Ale zaradil se zpět a nic vážnějšího se mu nestalo, stejně jako mě ne. Teď ještě jede ve stopě a teď najednou zatočí prudce doprava. A najede do mě. Trošku zvláštní. No a dámy a pánové, jak vidíte, tentokrát to je opět na Kimim, aby na mě zaútočil. Tentokrát se to obeslo bez toho, aniž by si o mě škrtnul. Jak mají ve zvyku. Dostal se přede mě celkem brzo, takže bude asi celkem obtížné se přes něj dostat. A kontakt, veliký kontakt. Pojď, teď to musí být. Kdy jindy než ne teď. Yes. Agresivně, ale přece. 29. kolo a první pozice. Sice jenom na malý okamžik, protože teď už tady bude zase Kimi útočit. A tentokrát si o mě zase ťuknul. Tak pojď, rychleji, ať můžu na vnitřek. Víš, kde to mám rád, přesně. Tady to mám rád, tak. Oh shit! Předpokládám, že už budou asi se žvíkané. Do prdele! Zase problémy s motorem, dámy a pánové, tak to je v prdeli. Máme problémy s motorem, tak teď nebudu mít šanci se na té rovince před Ferrari udržet. I s DRSkem to bude hodně těžké, ale pomohlo by nám to. Ty vole, teďka mám bohužel příliš velkou rychlost. Ještě se tam do toho vzesede Palmer, to je v prdeli. Jsme tam všichni tři. Kimi Räikkönen útočí, tentokrát jsem bez DRSka. Kimi jde na vnitřek. Samozřejmě se tady zase trošku prokřížíme. A to je Hamilton přece, to je stále ještě neodklízený Hamilton tam v rohu. Ilegální předjetí Räikkönena, to si děláte prdel! Posraný Hamilton! 7 sekund, Kimi má větší rychlost, takže se přede mě dostane. To je v prdeli, to je v prdeli! Teď mi Hamilton skurvil závod, musím se dostat zpátky! Yes! A v tom, jak teďka bude mít Kimi masivní velkou rychlost, napadl to do mě opět. Znova! To je masakr! Tentokrát hodně brzo předjíždí. Tady budu muset hodně riskovat s tím bržděním. A přesně to jsem také udělal. Přehnal jsem to. Kimi opět útočí. Opravdu kolo co kolo. Každé kolo musím se bránit útokům ze strany Ferrari. A zatím jsem byl úspěšný. Budu úspěšný i v tomto kole. Teď jsem šel na brzdy trošku dříve, ale i přesto se to povedlo. Dámy a pánové, jsme na cílové rovince. Najíždíme na poslední kolo této velké ceny, této divoké, šílené velké ceny. Pro mě je velice pozitivní to, že ta cílová čára je hnedka po té zatáčce. Takže tam bych to mohl uhlídat, pokud se teď dostanu přes Kimiho. Probrzdil jsem masivně. Ale jsem před ním. Nejkritičtější okamžik jsem zatím přežil. Tady bude druhý. Tady má Ferrari velikou rychlost. Jde tady na vnitřek, to je v prdeli, protože na vnitřku
Yes! Ještě si to Kimi na poslední chvíli rozmyslel. Kurva, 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 to je chyba, to je chyba! Ty vole! Pojď, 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 pojď! Mám ho! Mám ho! A jsem to projel teďka celkem slušně, tuhle zatáčku. Dámy a pánové, blížíme se na stadion! Jsme v posledním kole velké ceny Mexika a stále si držím první místo. Zní to neuvěřitelně, je to neuvěřitelné, ale přesto si držím první místo. Poslední zatáčky. Teď už to bude mít Ferrari hodně těžké. Dámy a pánové, blíží se cílová vlajka. Neprojel jsem to ideálně, Kimi ho mám za zadkem. Bude ještě útočit nebo ne? Yes! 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 Tak to je neskutečné. Ty vole. Dámy a pánové, je to doma. Udrželi jsme první příčku. To byl nejšílenější závod snad v celé sezóně. A je z toho první místo. Dámy a pánové, vše je připraveno. A za malý okamžik závod bude zahájen. A stalo se tak právě teď, dámy a pánové. Velká cena Brazílie byla právě odstartována. A jde se na věc. Pokusím se tady na vnitřek předjet alespoň někoho, ale bude tady hodně plno. Mám tady Sainz po mé pravé ruce. Musel jsem tam vyjet až, takže ztratím nějakou tu pozici či dvě. A Gutierrez se asi bude pokoušet přeze mě dostat, protože nemám moc dobrou rychlost. Vepředu se nám tam bojuje. Zkusím na brzdy to Grosjeanu vyvrátit, ale nepovede se mi to. Teď tam Alonso trošku zablokoval Grosjeana, což zablokovalo mě a zpomalilo. Takže se to nevyvíjí vůbec dobře. Pojďme na bohatou směs paliva. A Ferrari nám samozřejmě ujíždí. Nebo ještě ne, ale brzy bude. Tady mé tradiční místo na útok a tentokrát se to povedlo náramně. Dostal jsem se i přes Fernanda a tady máme Pascala. Tady máme mistra Wehrlein, kterého bych nejradši sešrotoval nějak. A vrátil jim to, co nám předváděli a prováděli celou sezónu. Čehož samozřejmě využívá Daniel Kvyat, který se snaží odpoutat od zbytku závodního pole. Teď málem kontakt s Rio Harriantem, trošku mi to tam nevyšlo a opět útok na brzdy. Paráda, paráda, další manure za mnou. Tady vidíte Ferrari vlevo. To bude hodně těsné. Ale vypadá to, že by se to mohlo podařit. Mám ještě i DRS a Vettel je za mnou, tak to byla skvělá zastávka v boxech pro mě a pro náš tým a skutečně se vyplatilo zajet si rychleji pro ty pneumatiky, ale Magnussen se s tím nesere a vrací mi útok, tak tak to mě překvapilo teda. Každopádně dlouho ti to nevydrží, hochu. Protože tady takhle pěkně vnitřkem seknu. Ale asi možná z tvrdé sady přezů na měkčí a pozor tady. Felipe Nasser, Julian Palmer a Daniel Kvyat na těsnání jeden za druhým. Top samozřejmě zpomalilo všechny tři a pokusím se toho využít. Dostal jsem se před ně, je tady i Kimi Räikkönen, který se vrací z boxu, to je masakr. Kimi se před Palmera nedostane, ale já bych se mohl dostat před Kimiho. Ty vole, to bylo hodně těsné. Teď jsem ani nedutal. Kimi se přede mě dostal a já se přes něj dostávám ještě dříve než je obvykle. Takže ten nekonečný souboj, nekonečný příběh pokračuje. Skutečně s Kimim jsme toho zažili během těch tří sezon už opravdu hodně. To je třeba říct. Ale mohl by začít třeba bojovat s Perezem. Všichni se serou do mě, ale že by chlapci bojovali spolu mezi sebou. Útočte někdo na Kimiho, sakra. U nás už jsou hoši také připraveni. A byla to velice rychlá zastávka, 2 sekundy. Jsme před Vettelem. A je tam dobrá šance, že ta zastávka moje bude rychlejší i než zastávka Kimiho, který tam pojede v zápětí. Tentokrát ta zastávka byla dlouhá, 2,6, nebo dlouhá, dlouhá a proti té předchozí. A Kimi je před námi a má mediumka. Kimi je před námi, ale není daleko. Takže máme tady před sebou sice některé jezdce,
ale mají tvrdší sadu pneumatik, ty vole, propadám se hluboko. Hluboko. Ty vole, tak ten náskok už je obrovský. A to bude velký problém. Přepínám na bohatostně z paliva, musím se okamžitě dostat přes Rosberga. Sebastian Vettel končí, dámy a pánové. Sebastian Vettel končí, něco se tam stalo, uvidíme, jestli bude safety car nebo ne. Jde se na věc, dámy a pánové. Kimi je na dostřel. Kimi je na dostřel, je tady další žlutá vlajka, i když ne, to je ještě ten odstavený Vettel, kterého tam vidíte po pravé straně. A jsem před Kimim. Ilegální předjetí samozřejmě, protože jsem ho předjel po žlutou vlajkou, vůbec jsem si to neuvědomil, já hovado. Ale mám alespoň DRS-ko a Kimi ho na dosah. Tři kola před cílem. Teď tady bude problém, protože ti jezdci jsou tady strašně pomalí. Zkusím po vnějšku se dostat před Kimiho, povedlo se mi to. A ještě útok na Bottase na mém oblíbeném místě a je to tam. Šestá pozice jsem, jak před Williamsem, ještě nejsem před Williamsem, ještě zdaleka nejsem před Williamsem, kontakt, teď mě tam vypálil. Ztrati, došlo tam ke kontaktu, ale už jsem před ním. Jsem už na stopě Gutierrezovi a útočím na brzdy. Jak vidíte, ty pneumatiky už jim tolik nedrží, musí brzdit dříve, ta přilnavost je špatná. Podívejte se, po vnějšku bych se tady mohl možná dostat přes Hülkenberga, ale počkám si až na tuto pasáž, ještě se mi to nepovede. Ale ano. Nakonec tam Hülkenberg trošičku ucukl a je z toho čtvrtá pozice. Že bych byl ještě pod sekundu, abych mohl použít DRS-ko, dámy a pánové, to by bylo parádní. Máme navíc poškozený motor, tak to je v prdeli, ale jsem za Verstappenem, to bude DRS-ko, dámy a pánové. Palivo nám dochází, motor je v prdeli, ale ještě tam budeme mít možná jednu malou šanci. Ne, to už asi neklapne. DRS-ko aktivováno, ale samozřejmě Verstappen ho má také a je to konec. Yes! Parádní závod a skvělé čtvrté místo. Po té nepovedené kvalifikaci je to podle mě parádní výsledek poháru konstruktérů, jak vidíte. Upevnili jsme si tu druhou pozici před poslední velkou cenou a vypadá to slibně. Je to 30 bodů, takže stále není rozhodnuto a ten poslední závod bude ještě zajímavý, ale máme to teď pevně ve svých rukou, dámy a pánové. Tady vlevo máme Pascala Wehrlein, na kterého se musíme soustředit. Každopádně teď se musíme soustředit na start. Velká cena bude, aby právě byla zahájena. A odpich to byl slušný. Wehrlein se nám naopak propadl, teď pozor na brždění. Tady do té první zatáčky tam nám někteří jezdci probrzdili. Není se čemu divit, je to tam hodně těsné. Vedle mě je Fernando Alonso, který se také prokousal mírně kupředu. Teď hlavně, aby tam nedošlo k žádné kolizi mezi námi. A tady by to chtělo útok na brzdy. Tady se dá útočit. A tak se o to pokusím. Teď tam jsme vedle sebe, musím tady nechat Hamiltonovi prostor, ale vlezeme se tam oba dva a budu já před ním. Yes, zdá se, že se to povede. A povedlo se a Fernando Alonso nám tady útočí. V té pomalé zatáčce na Hamiltona, ale nepovedlo se mu nakonec přes něj dostat. Možná teď na té rovince. Tady bude docházet k mnoha soubojům. Grosjean tam útočí. Hamilton půjde po mně. Vepředu tři vozy vedle sebe, dámy a pánové. Sainz, Ricardo a Verstappen, oba Red Bulli a Toro Rosso, stále bok po boku i v té šikaně, tak to bylo neuvěřitelné, teď se samozřejmě zpomalili a já toho budu moci využít. Tak to byl neskutečný souboj z jejich strany. Yes. Asi bych měl zamířit do boxu. Stihl jsem to, myslím si, že to je dobré rozhodnutí, jenom okolo dříve, to není problém, ale využiju právě toho, že teď ty vozy ostatní jsou pomalejší. A nejsem sám, kdo míří do boxu. Tak, rychlovka, chlapci. Rychlovka to musí být. Doufám, že nás Manor nezdrží. Yes, pustili nás. 2 sekundy! Tak to byl kurevský rychlý pit stop. Tak za to jim musím něco koupit těm mechanikům. Takže budu rád, když dojedu alespoň nějak do těch boxů. Ale kdyby mi teď praskla ta pneumatika, tak nejsem tak daleko od těch boxů. Takže by to nebyl až tak velký problém. Ale jak vidíte, dojel už mě i Hamilton. Takže místo, abych vytěžil z té... A je to tady! Pneumatika je v hajzlu a míříme do boxu. Pokud se mi tam povede zatočit, což se asi nepodaří! Nepodařilo se to, kurva! Tak pojďme. Ještě... Jo, zvládlo se to nakonec. Gutierrez, podívejte se na tu rychlost! Podívejte se na tu rychlost! I bez DRS-ka pádí jako prase. Ale stejně si tu jeho pozici vemu, hajzl jeden. Kontakt. A bude útočit Daniel Kvyat.
ho se bojím, takže k němu se nechci přiblížit, ho radši nechám, ať mě předjede. Dostává se přeze mě i Gutierrez. Ty vole, já jsem hovado. Já jsem zapomněl po ukončení safety car fáze přepnout směs paliva, takže jsem jel celou dobu na tu lean, na tu nejchudší. Tak to se nedivím, ty vole, že jel tak rychle oproti mě. Nevím, jak je na tom Fernando, ani jak jsou na tom Manory, ale myslím si, že by na tom neměli být tak dobře, aby na nás najeli 31 bodů. Samozřejmě, můžu se plést, ale předpokládám, že se tak nestane. Jeden Manory za námi, takže to je paráda. Ten bude samozřejmě díky penalizaci přede mnou. Kde je druhý Manor, to nevíme. Předpokládám, že přede mnou. Je tady šachovnicová vlajka. A bude z toho 13. místo? 12. místo, tak. Není to až tak strašné, jak jsem si myslel. Nejsou to sice žádné body, ale tuším, že Manor by měl být poražen. A to je to, co jsem si přál, to je to, kvůli čeho jsme bojovali. Ty vole, Harian to 4. A Verline 9. To je... Yes, to je v pohodě. Mají pouze 14 bodů, my jsme sice bez bodu, ale to nebude dost na to, aby se před nás dostali. Yes! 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 A tady už vidíte celkové pořadí třetí sezóny mého let's play, mé kariéry. První dvě místa Ferrari. Sebastian Vettel, 378 bodů, neuvěřitelné množství. Druhý Kimi Räikkönen, 313 bodů. Já jsem zůstal na pozici třetí, 222 bodů. Není to úžasné číslo? Myslím, že i když na takové věci jako osud nevěřím, tak někdo by řekl, že to chtěl osud, aby v tom posledním závodě nebodoval a zůstalo mi těch 222 bodů z toho předchozího závodu, protože samozřejmě Molda 22, moje oblíbené číslo, navíc i na voze mám dvojku a celkový počet bodů v této sezóně 222, takže super. Čtvrtý Rio Harianto, 157 bodů, o 20 bodů za ním Pascal Wehrlein, Lewis Hamilton na šesté příčce, potom oba Red Bulli, Verstappen, Ricciardo. Na deváté příčce celkového pořadí Nico Rosberg, na druhém Mercedesu Fernando tedy uzavírá tu top desítku s 89 body, takže neúplně povedená sezona od Fernanda. Carlos Sainz, Sergio Perez, Daniel Kvyat, Valtteri Bottas, Nico Hülkenberg, Felipe Massa až 16. Grosjean i Gutierrez, oba Haasy shodně po 15 bodech, Kevin Magnussen 8 bodů, no a Ericsson, Nasr a Palmer, jediní tři jezdci bez bodu. No a teď to, co nás zajímá nejvíce, je pořadí poháru konstruktérů a je to tam. I přes ten neúspěch v posledním závodě se nám povedlo udržet tu druhou příčku před Manory a porazili jsme za to, co nám dělali celou sezónu, téměř závod co závod, buď se šrotovali mě nebo Fernanda, opakovaně Wehrlein i Harianto, a tohle je nejlepší odpověď, jakou jsme jim mohli dát, a sice porazit je v celkovém pořadí. Krásná druhá příčka pro McLaren. S ničím takovým jsem nepočítal, abych byl upřímný, a vyšlo nám to parádně a i Fernando se samozřejmě zapojil, ne tolik, jak bych si přál, ale zapojil se, takže i jemu děkujeme za body a je z toho krásná druhá příčka. První tedy suverénně Ferrari, 691 bodů, masakr. Třetí tedy Manor, čtvrtý Mercedes 224, těsně za nimi o 10 bodů Red Bull Racing 214 a potom velká propast Toro Rosso 138, šestá pozice, Force India 126, Williams, Haas, předposlední Renault a bez bodu opět Sauber. Tady je ta zásadní věc, která nás čeká. Máme tady nabídky od ostatních týmů a jak vidíte, přišly nám nabídky od Mercedesu, od Williamsu a od Red Bullu, abychom se stali dvojkou v jejich týmu. Čili pojďme se podívat na výsledky ankety, výsledky hlasování, kde jste mohli hlasovat pro to, v jakém týmu chcete, abych se umístil, nebo respektive v jakém týmu chcete, abych bojoval v příští sezóně. A zvítězilo Ferrari, 169 hlasů, celkového počtu 495 hlasů.
Na druhé příčce Red Bull, třetí McLaren, čtvrtý Mercedes, pátý Williams a šesté Toro Rosso. Z toho samozřejmě jednoznačně vyplývá, že ve čtvrté sezóně mé kariéry přestoupíme do Red Bull Racing týmu. Skončili na druhém místě v hlasování, 20% hlasů, 103 hlasů celkem. A vzhledem k tomu, že nám nepřišla nabídka od Ferrari, tak přijímáme nabídku Red Bullu. To je, myslím si, velice zajímavá výzva, velice zajímavý tým. Děkuji samozřejmě McLarenu za tu uplynulou sezónu, díky Fernandovi za spolupráci s ním a teď se těším na novou výzvu v podobě Red Bull Racingu. Pojďme to tady podepsat. Naškrábej tam ten podpis a je to stvrzeno. Teď už není cesty zpět, dámy a pánové, a stáváme se oficiálně jazdcem týmu Red Bull Racing. No a v podstatě v průběhu celého roku jste byli skvělí. Takže díky vám všem strašně moc. No a brzy zase u dalšího videa. Naviděnou, naslyšenou.